jsem se chtěl zeptat ještě, pana Jablonskýho, vlastně jakože to naše taková československá ikona kulturistiky a má to zažitýho, co se zde závodní stránky píše fakt moc, tak mě zajímaly nějaké jako perličky ze závodu s těma závodníkama, jestli má fakt jakoby s Ronin, s Jem, s Markusem Nurem, to by mě jako zajímalo tady tohle. Stojíte na tom pódiu a všichni jak se potějí, tak některý víc smrdějí a některý ne, ono, víte, to jsou takové zajímavé věci, tak jak nikdy jsem neměl rád, alebo za to mě furt drbali, že nemám pořádný krém na sobě a že nemáme tak, protože já to nenáviděl, fakt prostě něco hroznýho. Tak jak jsem říkal o té noci šampionů, tak jsou tam, je tam spoustu věcí, které takový, že ty finalisti pět přijdou na pódiu a dělají hlavní rozhodčí, mi řekne na bobice, psio, záda, zezadu a to. No a pak udělají show posing, jo. A teď prostě takový ty opičárny, minuta, tam každý se dělá, oni ty rozhodčí už stejně mají rozhodně. A pak se postavíme, je vyvolávání. Ale potom show posingu, to vidíte všude na kazetách, tak se všichni objímají. A to je to nejhnusnější, co vás může potkat. To je prostě něco hroznýho. Teď jak je všechno každý spocený, někdo se potí víc. Prostě zažíváte tady ty věci. To je šílený. No a s tím rulem je to takový, no tak objejmejte. Jako, já mám doma fotky, když jsme fotili dva zlý raz do gymu. A to teď prostě tam byli fotografové a teď, že budeme dělat leg press nahoru. A teď já jsem si lehnul a tlačil jsem nohama. Mi tam přikládal, říkal, co budete, jako to nebudu. Jo? A u toho Runa to bylo zajímavé, že on si tam lehnul, teď to zabral a ten fotograf mi říkal, hele, vyskoč ještě nahoru. Já vyskočil nahoru, já na něj čuměl, ale vůbec jako žádná mimika nic a když se tlačil. Nás vždycky nutili, že je před soutěží je meeting a tam prostě, kdo si to zaplatil, tak tam byl, tak jak tady vy sedíte a všichni jsme museli přijít v oblecích. No a teď si představte Cutlera v tom obleku, to je prostě, můžete sundat plachtu z postele, no prostě to, ne, to teď nechci, jak to říkám, to si těžko představíte, to bylo něco obrovského. No a to jsou takové zážitky, že oni se pak na tom meetingu začnou štejmrovat, jako, alebo provokovat, jo, a teď Roni tam vyleze na stůl, strhne si košily a to jsou takový, je to zajímavé, jako tam vidět, jo, jako, tak toho bylo strašně moc, no, na té Olympii, tak jako, to je zážitek, no, to musíte vidět a to je něco, co se těžko, jo, to je, jak když tam nám dovezou dozadu catering a ono to někdo natočil, pak to běželo na Facebooku a kámoš mi volá a říká, ty vole, ty jsi tam jed, jak fajnovka, jo, rukama. A teď si představte, že oni vám dovezou pizzu, dovezou vám tam jídlo, abyste o té barvě, o toho hnusu a všeho. No a já jsem tam vzal příbor a jsem to tam pidlal. Samozřejmě, že oni, když mají jenom, tak si to vzali, všichni jsme tam baštili. No a mě natočili prostě, jak tam pidlám, ale jenom kvůli tomu, že pak jste špinavý, teď prostě spocený. Jo, to se fakt hnusíte sami sebe. A to, když skončí soutěž, tak jak jsem přišel do New Yorku, teď o půlnoci přijdete, tak si nechcete lehnout do té postele v té barvě a v tom všem. No a to není jako, že si dáte sprchu a je konečno. To si třikrát se umyjete, pak se utřete a jdete znovu, protože na druhý den, třeba já jsem to vždycky tak dělal, že když jsem v Americe v New Yorku, tak na druhý den jsme se letěli na letadlo a letěli jsme na Miami. Jo? Tak prostě si týden odpočinout a no prostě vegeti, jo, a tak se chcete pořádně umýt a to a teď si vemte, že vypustíte tu vodu a ta vana, ta hnědá věc, tak vždycky jsem nechal tak 20-30 dolarů tej uklízečce, jo, aby to bylo, že to není jenom, jo, za tím soutěžením a za vším, ono je to nádhera, jo, když jste uspěli, ale zatím a pak ještě tu zbytek té barvy dáváte týden dole, jo, to vždycky, ale když jsem byl namazaný, tak jsem si vzal nějakou mikinu, nějaké tepláky, ale vždycky jsem počítal, jak jsem přišel z toho divadla, nebo prostě to bylo v hale, přišel jsem na jízdu, tak podle co bylo, a i plavky jsem normálně všechno sundal a hodil do koše.
protože to sami dá oprat, jo? To je prostě už, jak je to masný a to. Tak úplně do naha jsem to hodil do koše a pak prostě jsem tam byl nahatej. Jako díky Bohu a právě jsem rád, že jsem měl to štěstí, že tady toto jsem zažil a že jsem poznal ty lidi, protože jo, vzpomínáte na takové věci, že pak jsem byl pozvaný, 15 nejlepších kulturistů pozvali na Floridu, jo, tam jsme závodili a teď jako z začátku na ně koukáte a pak už když takový, jo, a oni třeba Dexter Jackson přijde, jo, a teď vás objímá a takový jako, a cítíte se dobře, protože to je taková, trošku vám dávají čest. Stejně nikdo nikdy nevěděl, jak to prázdný. Vždycky věděli, že z Evropy. Bylo toho spoustu a díky tomu. Byl jsem štíhl. Prostě vždycky říkám, že ještě vyhrát na sportce a už je to rovná. Jestli už nikdo nemá žádnou otázku, tak já bych chtěl poděkovat Pavlovi, že přijal na to pozvání. Myslím, že to byly perfektní dvě hodinky. Jojovi, to samý. A ukončíme asi tento seminář. Já bych poprosil ještě o obrovský aplaus pro Iliu, pro legendu Pavla Jarmanského.